Slavnostní nálada a bezpočet hostů. Tak vypadal ve čtvrtek 10. listopadu areál zlínské firmy Rokomotor. A důvod? Právě letos slaví společnost 20 let od svého založení. Z malé firmy se za tu dobu stalo respektované zastoupení prestižních značek Land Rover a Jaguar s 800 stálými klienty. Je to určitě tím, že se snažíme dělat ty značky trošičku jinak a dneska Jaguar Land Rover představuje pro spoustu klientů zajímavou alternativu k tomu, co nějakým způsobem už vyzkoušeli a hledají něco zajímavého, něco neotřelého, něco nového. Pro návštěvníky, které večerem provázel herec Martin Dejdar, byl připraven bohatý program s módní přehlídkou, promítáním dokumentu o firmě, barmanskou show či krájením dortu. Chybět nemohli ani gratulanti, zástupce importéra Ivo Řehák a hejtman Zlínského kraje Jiří Čunek. Zlatým hřebem večera pak bylo odhalení nové Discovery 5. generace. Jaký je recept na 2 desetiletí úspěšného podnikání? 20 let práce, to uteče jak voda. Nicméně 20 let tvrdé práce znamená, že musíte mít trošku podmínky. Když máte dobrý produkt, máte dobré zázemí, musíte mít i dobrý tým, který poskládáte, aby odváděl dobré služby. A to si myslím, že my máme a věřím, že i do budoucna mít budeme. Druhá část večera se nesla v neformálním duchu. Velký zájem byl především o prohlídku nového vozu. Nepovšimnut však nezůstal ani bohatý raut, řízený košt vína či degustace slihovice. To vše podtrženo libými tóny cimbálové muziky.